Smrtonož je tam? Z Azkabanu utekl? Sirius Black! Něco se tam venku hýbe. Život Harryho Pottera je v ohrožení. Proč bych měl pátrat po někom, kdo mě chce zabít? Harry, Hermiono, utečte! Nikdo vás nesmí vidět. Pokud uspějeme, můžeme zachránit víc než jeden život. Harry Potter a vězeň z Azkabanu. V sobotu ve 20:20 na Nově. Když nemůžete pořádně dýchat, není to ono. Naštěstí Otrivin Mentol začíná uvolňovat ucpaný nos do 2 minut a pomáhá lépe dýchat až na 12 hodin. Otrivin. Dýchejte svobodněji. Má vaše dítě ucpaný nos? Otrivin začíná působit do 2 minut. Otrivin pro děti. Pocit jako po vyčištění zubů od dentální hygienistky? Teď ho můžete zažít doma s Oral-B IO a zubními lékaři inspirovanou kulatou kartáčkovou hlavou s mikrovibracemi. Oral-B IO odstraňuje až o 100% více zubního plaku než manuální kartáček. Proč se spokojit s poloviční čistotou? Používejte IO. Oral-B IO. Naše nejpokročilejší technologie. Objevte novou Oral-B Pro Expert. Běžné zubní pasty chrání. Oral-B jde dál. Bojuje proti zubnímu plaku, ale také pomáhá předcházet jeho vzniku pro 24-hodinovou ochranu. Chytré je nakupovat XXL. Jakub doporučuje Hello ovocnou kapsičku XXL různé druhy za 10,90 a pro pesko granule pro psy Vitalita nebo Wellness 10 kilo za 239,90. Kaufland, moje první volba. Dobrou kávu si můžeš dát i jednoduše. McCafé. Čistící olejček Linteo Baby je 100% přírodní a pečuje o citlivou pokožku mého děťátka. Česká kosmetika od Linteo Baby. To nejlepší ovoce si vždycky najde cestu do džusů Hello. Hello. Vybírejte srdcem. Jsme rodina Puc, doma jsme v XXX Lutz. Už jste někdy vařili? V několika kuchyních současně? Tak já jsem tuhle výzvu přijal. Sleva 60% na plánované kuchyně. K tomu doprava a montáž zdarma plus poukaz 10 000 korun. XXX Lutz. V Jizerkách upravujeme 250 km běžeckých tratí. Vrcholem zimní sezony je závod ČES Jizerská 50. Sami jsme vášnivými běžkaři, proto tratím věnujeme maximální péči. Tratě upravujeme celou noc. Nasazujeme na to veškerou techniku a lidi, který máme dispozici. Poslední návštěvníci ji opouštějí ve 2 hodiny ráno a první přicházejí kolem 5. Protože se jedná o ty samé lidi, za ty roky se známe a zdravíme se. Na upravených tratích v Jizerkách si může zaběhat každý. Až se vydáte do stopy ČES Jizerské 50, stáhněte si aplikaci App Pomáhej pohybem. Každou vaši aktivitu nadace ČES promění ve finanční pomoc těm, kteří ji potřebují. Jsme s vámi, skupina ČES. Když dětský smích zahalí mračna, horečky a bolesti, je tu Inflanor. Nový lék s malinovou příchutí. Proti horečce a bolesti u dětí od 3 měsíců do 12 let. Inflanor působí rychle. Vydrží celý rok od otevření a stačí ho jen poloviční dávka. Inflanor od Zentivy. Vrací dětem úsměv. Vybírat srdcem je vždycky ta nejlepší cesta. Hello, sponzor pořadu.